tak skemnul dalšího člověka, Trainvrek vypadly rukavice za víc než 20 000 eur a ještě se dozvíte něco o giveaway. Streamer Trainwreck se během jednoho ze svých streamů rozhodl otvírat CS2 bedny a v jedné z nich mu padly rukavice Spearmint s floatem 0,062. Tyto rukavice mají velmi nízkou šanci na to, že budou faktory New, protože mají omezený rozsah floatu, což výrazně zvyšuje jejich hodnotu. Podle údajů z Buffu můžeme vidět, že tyto rukavice s podobným floatem se prodávají za víc než 20 tisíc Eur. Jak už někteří z vás možná vědí, Stack je známý jako majitel Steamu účtu s nejvyšším levelem a taky jako trader Counter-Strike skinů. V minulosti měl pár incidentů se skemováním, na což natočil video i Hey Zeus, ale tento případ je úplně odlišný. Jeden člověk chtěl prodat svůj Glock Emerald, takže napsal Stackovi na Discord, který našel na jeho Steam profilu se Stakem se dohodl, že pošle skin rovnou jeho kamarádovi a Stak mu za ně zaplatí. Avšak poté si ho Stak zablokoval. Skemer našel geniální loophole v systému, která vypadala nějak takto. Discord vám umožňuje vytvoření si vlastního odkazu na server, pokud máte server na třetí úrovni. Jenže když boost vyprší, odkaz již nebude platný a Stakovi zrovna boost vypršel. Toho využil Skemer, který se za Staka vydával. Ten si vylepšil Discord server na třetí úroveň a změnil si vlastní odkaz na server tak, aby odpovídal z takové odkazu, který měl stále na Steam profilu, protože si ho zapomněl updatenout. Tento odkaz pak přesměrovával na Discord server, který už nepatřil z ale z Pak už bylo neštěstí na světě a Glock Emerald skončil ve Skemerově inventáři. Špatnou zprávou pro oběckému je, že komunikoval přes Discord, nikoli přímo přes Steam. Pokud vás někdo skemne na Steamu, Valve to může sledovat a potrstat toho, kdo se vás pokoušel skemnout. V tomto případě se asi oběť může rozloučit s Glockem a doufat, že Scammer dostane aspoň trade ban. Právě probíhá giveaway o tuto emku. Zapojíte se likem a napsáním komentáře pod tuto video. Pokud si chcete zvýšit svou šanci na výhru, tak dejte like a komentář pod všechna lednová videa. Vyhlášení proběhne na konci ledna. Tak jo, toto bude ode mě pro dnešní všechno. Já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím ahoj.